Zdurte lidi, takže jsem tu já Flopík a chci vám ukázat mapu Parkour Legends, jestli se nemýlím. Takže pravidla za prvý, nemáme asi breakovat po blocích, nevím. Máme hrát na Peaceful, což my hrajeme. Za třetí, minimum fun. Máme se minimálně asi bavit nebo nic takového. Ne, asi má nás být. Aha, má dva lidi. Jak to prý asi není minimální sranda nebo něco takového. A to nevím něco o texture packu. Připravil jsem si pro vás texture pack, který by se k tomu docela hodil. A připravil jsem si takovej dobrý skin, který se hodí na parkour a budu ho používat jenom na parkour. Takže jste to mohli vidět, takže začínáme. Jo, a ty žebříky, vidíte, totiž na začátku dostanete asi 64 žebříků a já jsem nechtěl podvádět. Stejně by se mi nevyužil, takže jsem. Takže jsem je takhle vzdal. A zbytek torček jsem prostě dal dolů na zem, který mě zbyly, protože já nejsem podvodník, stejně by se mi nevyužil, stejně by se mi měl jak blbec v invu, takže. Takže takhle to je. Jumpujem. Tak. Když tak do komentáře můžete napsat, můžete napsat do komentu, jestli se vám líbí to úvodní, jak jsem natočil. Jestli se vám ty moje úvodní kraviny vylíbějí, nebo jestli mám tam nechat to Kubovo Mindplace present. Napište to do komentů. Mě by to docela zajímalo. Já klidně svoje videa tam budu dělat speciálně takovou velkou zeď s tím, co to má být. Klidně každý díl to budu měnit, napište to klidně do komentů, jak chcete, to je na vás, vy to sledujete, my to jenom točíme. To už začíná být večer, tak to není moc dobrý. Controls ne, tady. Jo, máme to naplno. Dobrý, doufám, že to vidíte dobře. Protože, já fakt nesnáším skákání po ledu. Já vím, že v minulém díle bylo pěkně dobře vidět, že jsem dobrý parkourista, ale nebyl tam ani jedno skákání po ledu. A jestli jo, tak to určitě muselo být málo, protože já takhle pár zvládnu, ale pak failím. Když už to je moc. Vidíte. Failím čím dál tím víc. Takže se musím snažit. Tak, pište do komentu prostě, jestli mám dělat něco jako na texture pack, jako že mám ohodnocovat, dávat je tam, nebo jestli mám točit hardcore, nebo něco takového. V minulém díle byl špatně slyšet Kuba, já o tom vím. Taky mě to docela vadí, ale prostě tak to je. A jsem tady, takže dobrý. Takže pokračujeme dál. Hop. Tak, jumpujeme dál. Doufám, že jsem to zmáčknul. Měl bych to zmáčknout podle mě. Až si ne, tak je dobře, že jsem spadnul. Já jsem to asi nezmáčknul, nevadí. No, ach jo, jsem blbec. No to nevadí, pište do komentu různě, jestli se těšíte, až si koupím nový mikrák. Nebo jestli se ho nemám kupovat, že by to mohlo být horší nebo lepší, nebo jestli vám to takhle vyhovuje. 100% pište do komentu ještě, o čem mám takhle při parkouru kecat, protože když budu točit jak hlupák sám, protože Kuba rozhodl, že prostě parkour budu točit sám. Mně to nevadí. Možná se mnou, když tak někdy bude točit Štěpán.
kdyby měl náladu. Tak, jump. No fakt, pište jako, o čem mám takhle skecat, protože já nevím, o čem mám mluvit, protože jsem tady jediný. Když jsme tam dva, tak jako, to je jako větší zábava, protože mluvíme o failech, jak kdo spadnul a takhle, že jo. Takže to je podle mě lepší, ale tak jako, mě to nevadí. Já klidně budu točit sám, ale nemám o čem kecat. O té parkour mapě skoro nevím nic, takže o parkour mapě zrovna kecat nemůžu. Tady tý. No tak to si ze mě děláte. Já vím, moc failím, já vím, už dneska toho mám docela dost. Říkal jsem si, že se nudím a že jsou ty prásky, takže že bych nějaký to video natočit mohl. Že prostě po práskách tak minimálně video denně by mohlo být. Pak bych se vám chtěl omluvit docela za to, za jak točíme Super Hostile. Myslím, že se to jmenuje Sambal Island nebo nějak tak. Takže tam byl první dvojka a pak jednička. Prostě špatně jsme to dali, Kuba to tam nestih dát, já měl čas večer, ale tak to by snad neměl být takový problém, i když takováhle řada bez jedničky se neobejde teda, protože to navazuje teda na sebe, ale tak já failím, tyjo, teda to na sebe navazuje. Ještě do komentáře, jestli se vám parkour mapy nebo custom map gameplay líbí. Protože s mýma failama to může být docela slušný, ale jak příště by to mohlo být snad lepší. Snad jo. Oh fuck. Jsou takový faily, já se vám hrozně omlouvám, ale tak, no, to je krátká mapa, a když jsem si ji zkoušel, tak jsem ji udělal. Když jí kámoš teda zkoušel, pardon, já jsem zkoušel jenom ten začátek, jenom ten let jsem si zkoušel teďka, když jsem začal natáčet, kámoš to zkoušel a prý to udělal asi za 5 minut, tak jako to failování je zase jako dobrý, že to je aspoň delší, ale já vím, že koukat se na blbečka, který failí, není moc zábavný. Mě by to taky nebavilo, ale o tom je celý parkour, o failech a o skocích, o skákání a o failech, prostě. Wow. Já vím, mám špatný texturák, takže oheň vypadá blbě. Tak jdeme na O. A můžete psát i do komentu, jestli se vám líbí. Oh fuck, jestli se vám líbí můj skin novej. 500x55. Jo, tak to fakt nevím, tak riskneme, tak co stojí toho, 2750, jo, dobře, takže jsme to dali na první pokus, tak to je skvělý, to je vážně úžasný, takže jdeme dál, pokračujeme. Tak jo, tak to jsem nevěděl, že takový, že to je tolik. Aha, nad tím jsou asi, aby to bylo těžší bloky. Dobrý. Já vím, že úplně trapně říkám pořád dobrý. Nevím, proč to takhle říkám, ale to je jedno. Tak. Wow. No, jsem to blbě jumpnul. Ale vážně, zvykněte si, že při parkouru nic jiného než faily a mapy na stáhnutí, který si můžete zaskákat vy sami a vyzkoušet si ty mapy, nic jiného neuvidíte. Ne, že bych vám říkal, abyste se na nás nekoukali, ale tak jestli nejste velký fandové parkouru, tak tak nevím, jestli vás to bude bavit. Mě teda parkour nevím, kdy mě chytnul. Ale jednou jsem to zkusil, co mě to bavilo jumpovat, jako já moc rád jumpuju, proto vždycky
Na survivalu potřebuji bodky, protože já příšerně rád skáču. A ty bodky mě pomáhají, aby mě to nebralo tolik HP. Taky ten běh, co tam přidali, tak ten, když vynalezli, tak jsem byl úplně docela příšerně rád, ale měl bych asi přestat kecat víc. Měl bych míň kecat teda a víc skákat. No. No. Dobrý, to nade mnou nic není, můžu být klidu. Vůbec. Tak tady asi, protože tam to nešlo. Jo. Wow, tak jo, tak dobrý. Asi jsem to měl přeskákat tudy. Nevím, měl jsem to nějak udělat. To je jedno. Podle mě. Ne, jo. Děkuju. Děkuju lidem, kteří vynalezli bugy. Wow, tohle budeme muset proskákat docela rychle. Vlastně, dobrý, dali jsme to a tak to pěkně časovalo, hej, chlapík. To má samý repeatry na maximum, tak to nevadí, dumpujem, dobrý. Dolů, ne, nahoru, nesmím se utopit, ne, nesmím. Uf, jo, dobrý. A vypadá to. A jsme tady. Con gro. Grotes je epic prokrut and. Nevím, že jsme asi epický parkouristé a že tohle je konec. Nebylo to dlouhý. Faily tady byly. Další bylo tamto minule. Ten první díl, takže to je z tady toho videa všechno. Lajkujte, odbírejte všechno, co na YouTube jde, koukejte se na náš Facebook, naše stránky, na náš YouTube kanál a čus čus.